OK lidi, takže čus, já vás vítám našeho videa a dneska tady máme video, další video ze série Kon Aqua a dneska se podíváme na finální verzi toho, co si přeju Vánocům, neboli CO2 sety. Jak říkám, každý má jiný přání, nicméně myslím si, že přát si CO2 set je hodně specifický přání, ačkoliv pokud jste akvaristi, tak myslím, že to moc dobře znáte a myslím si, že už většina z vás si k Vánocům přála CO2 set. Na začátek bych chtěl říct, že já jsem zvyklý už posledních několik let, že za prvý posílám v uvozovkách dárky mailem, jo. Budeme říkat teda, kdyby tady někdo byl mladší Ježíškovi. A pojďme se teda podívat na to, jak jsem to vybral. Já to řadím teda do mailu a řadím to podle priorit. To znamená nejvyšší priorita, logicky nejdražší, prostřední nejnižší, pak mám bonusové dárky. No a pak jsem si tady dovolil takovou jenom vtipnou, tu já vám to musím ukázat. Takovou vtipnou suvku. Kdyby byli v práci prémie, já jsem si tady dovolil jenom takovou suvku. Ale... taková jenom legrační suvka, nicméně. Mám tady teda nejvyšší prioritu a to je to, co by jsem si v ideálním případě představoval úplně nejlepší. To, co je v té nejvyšší prioritě do 112, jsem zároveň dal i do těch všech ostatních priorit. Je to tak, protože 112 je akvárium, který budu mít pravděpodobně nejdýl, je to nejnovější akvárium, je i nejkvalitnější, zároveň i nejdražší, zahučilo do něj neskutečný množství peněz, jo, takže tohleto akvárium budu mít pravděpodobně nejdýl a když už by jsem měl rušit nějaký akvária, tak 112 bude rozhodně na posledním místě, co se týče rušení, zatím to teda v plánu samozřejmě nemám, ale neplánuji jakoby 112 rušit, plánuji, že pokud bych se stěhoval někam pryč už třeba časem sám, což je ještě vzdálená budoucnost, tak si ji budu brát sebou, protože kdybych se stěhoval někam jinam, já teda přemýšlím hodně do budoucna, tak samozřejmě nemám prostor na tolik akvárek, nebo možná jo, ale nevím, jak by to úplně jsem stíhal, když bych musel třeba pracovat nebo to, a takže víte co, musím trošku přemýšlet do budoucna, to znamená, že 112 by byla pravděpodobně akvárium, který se mu se potáhne ještě hodně dlouho, možná ho budu, co se týče techniky, možná i vnitřku obměňovat, nicméně základ jako takový akvárium a CO2 set nebo filtrace bude po většinu případů pořád ta, co tam teďka je, dokud prostě se nerozbije. Jakmile se rozbije, tak potom by se řešilo teoreticky, že by kupoval něco jiného. Z tohoto důvodu jsem teda vybral tento CO2 set. Je to CO2 set Aquario CO2 set 5-litrový, je to duální CO2 set, vybral jsem nakonec ten duální. Děkuji za upozornění, teďka si moc nespomínám, kdo mě na to upozornil, nicméně upozornili jste mě na to, že se prodává duální verze a měli jste pravdu, opravdu to je lepší, není to za o tolik dražší, je to zhruba o 300 dražší než ta single verze. No a vybral jsem teda variantu s nočním vypínáním a zdarma příslušenství, já to příslušenství všechno mám, plus by jsem chtěl i ten externí atomizer, který si ukážeme, který jsem teda ve finále vybral. Nicméně máme tady dva vývody, tady máme dva jehlový ventily, elektromagnetický ventil pod tím, k tomu elektromagnetickému ventilu. Hodně lidí se ozvalo, že tahle ten set je nekvalitní, nicméně vím, že hodně lidí s tím ventilem problémy nemá, nebo respektive má, ale jenom s přehříváním. Tenhle ten ventil de facto funguje naprosto normálně, naprosto v pořádku, jediný co, že se ten ventil přehřívá, ale ten ventil funguje. Jo, kdyby se náhodou rozbil, není to žádný problém, za prvý se dá koupit novej, není to zase takový extrémní výdaj, a za druhý ten CO2 set bude furt bezproblémově fungovat, jo, to vlastně nebude, kdyby se rozbil ventil, tak se to zavře, ne, otevře, ono tam musí jít elektrika do toho, aby se to otevřelo. Takže by se ten ventil jenom odmontoval, což není žádný problém a používal by se to dál bez něho, po případě by jsem koupil novej, jak říkám, ale myslím si, že tohle to vydrží bez problému několik let, jo, přehřívat se to sice bude to mě celkem boost, jako já to nebudu mít někde v komodě nic, takže to mě je jedno. Máme tady nějaký další difuzory skleněný, ty vím, že jsou docela dobrý tyhle ty od toho akvária, nicméně opět je to další věc, kterou já absolutně nevyužiji, za první skleněný difuzor 60 se mám, možná ho vyměním, pravděpodobně časem, pokud bych kupoval filtraci, jakože budu někdy v období po Vánocích, tak by jsem do 60 dal externí atomizér. No a tady dám 18, tady dám 112 nebo obráceně, nastavím bublinku za sekundu trošku rychleji než bublinku do tady do 112, zhruba bublinku za 3 sekundy, možná za 2 sekundy do 18 a pofrčíme tak zhruba půl roku. Jo, není to žádný, že by to nevydrželo, mělo by to vydržet nejméně toho půl roku, počítám z mýho experimentama, počítám, že ta první várka mi vydrží tak ten půl rok. Ta druhá, pokud už tam nebudu s tím tolik experimentovat, budu to mít vychytaný, počítám, že vydrží možná a trošičku díl.
Nicméně v balení máme klíč, máme tam teda všechno, co jsem vám ukázal. Jediná nevýhoda, která je tady u toho duálního, je, že tady máte jenom jeden budík nebo jeden manometr, a to, který vám ukazuje tlak v lahvi, ne výstupní tlak, takže to je jediná nevýhoda. Ale jinak to má samozřejmě samý výhody, máte tady 2,5 metrovou hadičku, takže asi tak nějak. Přesnost dávkování, jasně. To je cinka, to nejsou hodinky, jo, to cinka v tom. Takže asi tak nějak. Počítadlo bublin je prakticky nezničitelné, to mě úplně nezajímá. Redukční ventil. Vyroben ze slitiny, která splňuje nejvyšší technické požadavky, současně zaručuje vysokou životnost a spolehlivost. Akvário, dropchecker, dropcheckery mám, nepotřebuji jiný. Skleněný difuzor, OK, to jsme si říkali. No, to jsou takovýhle tyhle ty věci, co se týče tadyhle toho setu. Nicméně, tenhle ten set je v té první prioritě dvakrát. Do 60 a do 23 a zároveň do 112 a do 18. Dále máme v první prioritě do 112 externí atomizér. Nakonec jsem teda vybral tenhle ten, myslím, že už jsem vám ho ukazoval. Je to UP Aqua CO2 vnější atomizér na hadici 1622. To je samozřejmě atomizér na hadici hodního Sansanu HV303B, takže tohle je vlastně nejlepší varianta, kterou můžete zvolit. Nic lepšího než externí atomizér na trhu není a nic lepšího ani neexistuje. Myslím si, že to je nejlepší poměr, řekl bych i cena výkon, a myslím si, že to je úplně jako top výkon, který můžete sehnat. I kdybyste neřešili cenu, možná ty reaktory budou lepší, ale já bych řekl, že tohle to bude ještě opravdu lepší než ten reaktor. Tuším, že tam je nějaká keramická vložka, někde jsem to čet. Přes kterou se to rozpouští, samozřejmě občas to musíte pravděpodobně vyčistit, nevím teda úplně jak, asi taky nějak v savu. No a potom máte normálně tady protéká voda, tady vám přichází CO2. Mější patrona rozpouští lépe CO2, nemusí se čistit odřas, aha, tak jo. Tak asi nemusí. Není umístit v akváriu, to mě nezajímá. No, instalace jednoduchá, rozfeknete hadici. Nicméně vidíte, že to vede samozřejmě ještě do rozstřikovací rampy. Takže já v rozstřikovací rampa mi bude rozhánět CO2 po celém akvárku, protože ji mám nataženou po celé straně akvária, po celé zadní straně akvária, takže bude perfektně rozmístěný CO2. Tady to vidíte, samozřejmě na tohle to potřebujete externí filtr, takže pokud máte interní, volte potom interní atomizér, který je de facto stejně dobrý, ale myslím si, že tohle to je mnohem lepší varianta, pak vám to krásně mnohem líp rozhání ty bublinky po akváriu. Dále tady mám samozřejmě i nějakou hadičku, mám tady 5-metrovou hadičku, protože to budu tahat z prostoru, kde je 60, pod 60 to budu tahat na skoro druhou stranu pokoje až ke 23, dal jsem to tady do 112, když vlastně nevím proč, ale asi tak nějak. 60 je tedy ten stejný set, ten stejný CO2 set, 5-litrový duální, což bude do 66 a do 23, je to teda 5-litrovka taky, takže by to mělo vydržet rok, jo, mělo by to být prostě extrémně dlouho. Mám tady zároveň tady i teda Sono-Off, klasický Basic, R3 tuším, to je na ten CO2 set, jeden Sono-Off už mám, takže na ten druhý CO2 set bych jsem potřeboval druhý Sono-Off. Mám tady samozřejmě daný i glycerin do počítadla bublin, jo, glycerin, mělo by to být stejný jako náplně do počítadla bublin, který jsem na Invitalu nenašel. Pojďme se přesunout do střední priority. Střední priorita, Opět tady máme tento CO2 set, 5-litrový duální, a to konkrétně v kolonce 112 litrů. Externí atomizér zůstává, hadička zůstává. Potom máme 66, tam už se dějou hodně výrazné změny a máme tam teda konkrétně tento set, je to CO2 set start s 5-litrovou lahví, konkrétně od Invitalu. Dále, než si ho popíšeme trošku, je to teda 5-litrovka, která má samozřejmě všechno potřebné, kromě elektromagnetického ventilu, k čemu se za chvíličku dostanu. Celokovové tělo, to mají každý sety de facto, ty normální sety, se znovu plně tomu lahví. Nanometr v ukázání tlaku v lahvi, není tady opět výstupní, znovu plnitelná o objemu 2 litry, tady mají chybu, je to 5-litrovka, jo, vidíte, tady je 2-litrovka, tady je 5-litrovka. Celokovové tělo vysoké jakosti, spolehlivý provoz, kompatibilní s lahvemi se závitem V21,8. Vysokotlaká hadička 3 metrová, to je akorát spod 60 do 60, možná mi teda docela dost velký kus zbyde, což ostatně bych třeba mohl použít do té 18, takže určitě se všechny ty hadičky spotřebují, a když ne, tak je využiju na něco jiného. Zpětný ventil, tohleto vyletělo hned z okna, protože tohleto mě jako připravilo o docela dost velký problém, co se týče vytečení vody.
vytekla mi voda ze 66, zhruba 5 litrů. Kvůli tadyhle tomu pršelhle to neudrží dlouhodobě vodu, udrží to jenom krátkodobě. Takže největší záruku máte, když to vedete někde horem, někudy nad hladinou nádrže. Alternativně potom můžete použít kovový tenhle ten zpětný ventil nebo v počítadle bublin. Což ostatně jsou potom teď u toho akvária. Jako u té značky akvário. Pak tady máme teda další věc, to je rozdvojka Y na hadičku 6.4. To je teda na CO2 rozdvojka, která by měla udržet velký tlak, což já potřebuji samozřejmě, protože tam bude velký pracovní tlak v těch hadičkách, takže aby mi to tady nevylítlo, někde to tady nevodlítlo. To znamená, vybral jsem takovouhle Ičkovou, za mě bude lepší než ta Tčková. Je to takový, líp, že to povede se mi zdá, že když to tady jdem nahoře, to rozdvojím a povede to takhle za stolem a tam až do 23, jak to bude ideální. Je to teda relativně drahá sranda ta rozdvojka, ale myslím si, že na tom byste měli šetřit a nedávat tam klasickou rozdvojku. Mohlo by to vylítnout a nebylo by to asi úplně příjemný. Na druhou stranu můžete namítat, že pokud tam dáte plastovou, stáhnete to páskama, teďka jak se jmenuje stahovací pásky, tak by neměl být problém. Ale na druhou stranu tohle to bude určitě bezpečnější, takže pokud nechcete jakoby nějaký problém přihodit, aby se vám přihodil, tak rozhodně volte tuhle tu variantu, je to samozřejmě ta nejlepší varianta, kterou na CO2 můžete pořídit. Dále tady máme redukce na elektromagnetický ventil u 66, to je opět spojka na napojení hadičky 1.8. Já potřebuju ten elektromagnetický ventil, který mám, kdybych měl ten set od Invitalu, a ten samozřejmě elektromagnetický ventil nemá, který já bych sem chtěl, tak abych mohl na hadičku abych mohl napojit na elektromagnetický ventil, to znamená tohle na šroubu ten ventil a tady napojím hadičku. Potřebuji samozřejmě dvě tyhle ty redukce, abych na každou stranu mohl dát jednu redukci, je to samozřejmě trošku horší řešení než na tom redukčním ventilu, nicméně rozhodně to není řešení na zahození a ty hadičky a tyhle ty speciální věcičky na CO2 to určitě udrží. Já jsem teda podával dotaz do Invitalu, protože mě to celkem zajímalo, úplně jsem nevěděl, na koho se obrátit, maximálně nějakou skupinu na Facebookovou, jestli to udrží ten tlak, protože v okamžiku, kdy zavřete na hadičce, samozřejmě ideálně dáte co nejblíž k tomu redukčnímu ventilu, ten elektromagnetický. V tom okamžiku, kdy to fiknete, tak v těch hadičkách bude extrémní tlak, protože to bude čím dál tím víc kupit. A spíš mě zajímá, jak to bude vypadat, samozřejmě časem vyprchá, jakmile se to otevře. Ale spíš mě zajímá, jak to bude vypadat, až se ten elektromagnetický ventil otevře ráno a bude tam větší tlak, tak to pravděpodobně uteče mnohem rychleji do toho akvária. Jsem opravdu zvědavý, jak to bude fungovat. Pokud to dám na kraj, tak to pravděpodobně nebude nic strašného. A podával jsem, jak říkám, i dotaz na Invital a neměl by to být problém. Tak to bychom měli tohleto, máme tady teda dvakrát tuhle redukci, tu rozdvojku CO2 set Invital. Potom máme teda ještě to počítadlo bublin. Já koukám teda, že jsem samozřejmě zapomněl na něco a to něco je dát ten sono off do té první nejvyšší priority. Ale to není žádný problém, ten sono off si můžu kdykoliv koupit sám. Nízká priorita, tady už se dostáváme o 2000 níž, než je ta nejvyšší priorita. Vy to samozřejmě můžete sečíst, pokud máte tu náladu, pokud nechcete, tak nemusíte. Nicméně v nízké prioritě máme opět to samé, všechno stejný. Máme tady tedy akvário CO2 set, 5-litrový duální u 112, máme tady Up Aqua CO2 vnější atomizer, máme tady vysokotlakou 5-metrovou hadičku. Nicméně liší se na to tady opět u 60. Já jsem tady teda i psal, že to je fakt jakoby úplně krajní řešení. A to je teda 2-litrovka, já vím, že na tu 60-23 by to stačilo, nicméně, když už bych to měl mít na díl, protože 60 je opět další akvárium, který 60 ze 14 jsou akvárka, který bych si pravděpodobně nechával vždycky nejdíl, tak to jsou vlastně akvária, na kterých chci mít ty větší bomby, nechci tak často jezdit doplní, než za prvý to je benzín, který musím vynaložit, protože tam už budu jezdit samozřejmě já za tu dobu, tak abych nemusel platit benzín za to, že pojedu někam tady do vedlejšího města, což je teda zhruba tam a zpátky nějakých 30 kilásků, nic met kilásků, je pořád 30 kilásků. No a ještě musím vynaložit něco za to naplnění té bomby, takže ve finále na tom ušetříte a ta cena těch 500 přesně se vám jako vrátí. Vrátí se vám to za tu dobu, co ten set budete, bohužel se vám to určitě vrátí. V nejnižší prioritě u 60 máme tady 2-litrovou láhev CO2 set start, opět ten samý, je to úplně to stejný, akorát tady máte 2-litrovou láhev. Samozřejmě dále potřebujete tu rozdvojku, já bych i z té 2-litrovky to tahal do 23,
chtěl bych trošku helfnout tomu Monte Carlo, ono roste pěkně, to ne, že ne, ale samozřejmě poroste určitě líp s CO2 a celý akvárku bude prosperovat líp. Takže si myslím, že by to bylo rozhodně lepší varianta, mám tam i nějaký náznaky duduchy, takže rozhodně bude lepší, když budu dávkovat CO2 i tam. Tím pádem jediný low-tech akvárium, který bych tady měl, by byla 33, což by se ostatně dalo taky napravit a docela jsem nad tím i přemýšlel, jak by se to dalo udělat, tak abych to natáhnul i do 33 a dal jsem tam LED pásky, celý to překopal, já mám v plánu tu 33 úplně kompletně překopat. Vzhledem k tomu, že teďka potřebuju si nakoupit nějaký věci k počítači, co se týče myši, popřípadě klávesnice, to znamená, že 33 se odkládá na průběh roku 2021. Teďka první priorita, kterou teďka budu kupovat, já teda, ne na Vánoce, je filtrace do té 66. Mám v plánu ten filtosmart 200, nebudu bláznit s tou 300, je to zbytečný. Nebudu to přehánět, samozřejmě je tam strašně velký náskok ceny, pro mě tam je docela dost velký náskok ceny. Nebudu to přehánět, psali jste, že i když už tak 300 Feltosmart, tak už byste radši vzali Oase Biomaster 250. Nebudu bláznit, koupím jen 200 Feltosmarta bez topítka, popřípadě by tam mělo jít doplnit to topítko s příslušným adaptérem, nějaký jiný, já bych tam koupil nějakou 100W, popřípadě bych koupil ten originál od Oase časem, nicméně na průběh roku 2021 se můžete 100% těšit na to, že budeme zakládat 33. 33 je jediný akvárium, který já jsem ještě celý znova nepředělával. Je tam původní substrát už zhruba ty dva roky, protože jednou už jsme tohleto dělali, když jsem byl začátečník akvarista ještě, tak nebo možná jakoby de facto jsem ještě teďka začátečník, ale už se nepovažuji za takovýho toho úplně začátečníka, myslím si, že o tom něco vím už. Mám v plánu to akvárium udělat jako fest high-tech a to, že tam dám COčko, dám tam LED pásky bílej, dám tam LED pásky žlutej, na dno bude Ada Amazonia, ten černej, a budou tam Seiru Stones. Bude to takovej typově něco jako ten Iwagumi styl. To znamená, že tam bude nahoře ta Ada, na to dám nějaký ten prach, do toho napíchám Monte Carlo, možná Eleocharis, a budou tam takhle zapíchaný kameny, protože to akvárko je úzký, budou tam takhle zapíchaný kameny nahoru a někde v rohu, v pravých rohách nebo uprostřed někde v tom takovémhle místě by mohly být nějaký červený dostlinky, aby tam ty parmičky mohly proplouvat, třeba Rotala, Vietnam, rád, mám docela dost, nějaký Ludwigy a podobně, takže chci z toho udělat takový fest high-tech akvárium, dolů chci nasypat Tropika substrát, nějaký zásobní substrát, možná jiný, možná ten Henerl bychom mohli zkusit. Samozřejmě mám to v plánu, tohle to už je jistý, že to budu dělat, pak už mě se mi tenhle ten styl, tohleto, jak je to teďka zložený, už se mi prostě nelíbí. Mám v plánu to teda překopat, zároveň je to další věc, která mě samozřejmě baví. Možná tam by jsem chtěl vyměnit i filtr. Bylo by to zajímavý, bylo by to další téma na videa, co se týče ConAqua. Nicméně to bych odložil a na tohleto video, kdyby jsme vybírali věci na 33, se můžeme podívat někdy jindy. Dneska už to máme vlastně všechno. Já tady potom jenom ukážu ještě ty bonusové dárky. Je to tady teda taková trošku maličká vsuvka. Nicméně chtěl bych to udělat jako, jak říkám, fest high-tech akvárium, který by bylo vyloženě high-tech. A no tak, to je celý, jo. Možná se můžeme podívat někdy na to, co bychom mohli vybrat. Bylo by to zajímavý, mohlo by to být zajímavý i na streamu možná. Možná jsme se na to mohli podívat i ve videu, jo. Uviděl bych, možná bychom třeba zítra dali stream, jo. Bylo by to fakt zajímavý, takže asi tak nějak. Pojďme se kouknout na ty bonusové dárky. Klasika. Zná to každý akvarista, myslím si, že tohle to bude mnohem lepší než nějaký ponožky nebo nějaký sprcháč. Máme tady jako první dárek Tropika Specialized Nutrition 750 ml, tady jsem to psal bonusové dárky, ze zhora nejvyšší priorita, stejně jak jsem si je koupil. Jo, musel bych to koupit Tropika, už tam mám třetinu pryč, jo, vydrží to zhruba 3 měsíce do té 112, když jsem počítal, že díl. Takže 750 ml Tropika, logika, je to spotřební věc, takže asi tak nějak. No i o které mi dochází číslo 2, Profito 500 ml. Já jedno Profito už mám, Profito už mi dochází, jo, celý jsem ho vypotřeboval. Předtím jsem měl ještě jednu flaštičku, tam jsem měl teda zbytek zhruba půl litru, taky v litrovém balení a celý jsem to vypotřeboval. Profito tam leju docela po velkých dávkách. No a Profito bych do těch low-tech akvárií pravděpodobně neměnil. V 60, nemám s tím jediný problém, v 60 to klape perfektně s Profitem a ve všech ostatních nádrží taky. Jediný co, že kdybych dělal 33, tak tam bych dávkoval Tropiku. No a věc, kterou bych chtěl vyzkoušet, mám ji taky v bonusových dárkách a pravděpodobně bych ji taky potřeboval a chtěl bych ji právě i do 33 na ten starý filtr, protože jsem ho relativně dost dlouho nemazal, tak to je vazelína na filtraci.
nebo relativně dost dlouho, já jsem ho nikdy nemazal a chtěl bych vyzkoušet takhle to vesměs jako funguje, nikdy jsem to ještě nedělal a myslím, že by to mohlo docela prodloužit životnost filtrace. To je otázka 69 korun, je to jako hodně levná věc a myslím si, že může hodně přispět životnosti filtrace, to znamená Invital silikonová vazelína v tubě. Jo, vybral jsem Invital, není to nic drahýho a dá se to hlavně zavírat, takže za mě tohle to úplně ideální verze. No a to je vlastně všechno, co mám tady napsaný, jo. Já vím, je to docela relativně dražší věc, čekal jsem, že se vyjdu trošku levnějš, nicméně chci to i do té 66-ky, v okamžiku, kdyby to nevyšlo na 66-ku z nějakého důvodu, přeci jenom je teďka docela koronavirus krize, tak bych jsem chtěl aspoň do té 112-ky, no a pokud by jsem nedostal nic, i to je možný, všechno se může stát, tak by se tím pádem automaticky odkládal filtrace, no a kupoval bych ten 5-litrový akvário do 112-ky. Samotná 112, žádná 18, žádná 66, koupil bych samotný 5-litrový akvário, samotný Invital, Invital a napojil bych tam ten svůj elektromagnetický ventil. Tím pádem bych to měl za 2600 vyřešený a filtr by se přesunul na další období. Nicméně, tohle to bude pro dnešek všechno, já doufám, že jsem vás neudlil k smrti, doufám, že natáčíme jak dlouho, aha, dobře, tak 22 minut, prej natáčíme dlouho, mi to tady říká. Pro dnešek už to bude vše, jak říkám, doufám, že vás neudlil k smrti, že vás to možná něco přidalo, jsem vás třeba inspiroval, prosím vás, nepište mi nic, co se týče toho akvária, já jsem pevně rozhodnutý, to akvário je za mě kvalitní set, který dlouho vydrží, jediný problém, který tam je přehřívání elektromagnetu. Tohle to bude všechno, doufám, že jsem vás, jak říkám, neunudil, mějte se hezké zatím. Čau.